9月明けのおすすめ本ライブ。Podívejte, vypadá to, že se pan Medvěd probudil z hibernace. Něco píše u kotacu. To je japonské tapně zařízení. Takový vyhdívaný stůl. 아휴, 예미지마. 타키시 센 브레즈. Бегуяджима, 아노, 예지마. Летшиниджима je pro mě teplá, proto nemůžu moc hluboce spát. Co píšeš? Plánuju, co bude dělat, až se probudím. Ukáž mi to. Trochu se stydím. Ach jo, něco tam dole moc chručné. A to je ještě zima. No, nemám co na práci, také budu poslouchat. Jako první chceš na jaře vidět břešnové květy. Mohu se podívat? Jo, to je jasné. Pokud nepřijdeš, budu se muset na květnoci třešně dívat sám. Jsi sám? Letos si musíš najít přátele. Ach, bože, je mi líto, že nemá žádné kamarády. Mohl bych být jeho kamarád, jestli bude chtít. A budeš dělat zkoušku z českého jazyka i letos? Nedělali jsi loni? Ne, neptej se. Beru to beznadějný případ. Fakt? Musíš se víc snažit. Ha, ale pravda, že tato zkouška je těžká. Mimochodem, já už mám úroveň B1. Tak, dál chceš letět na ostrov Hokkaido a jíst k obědu lososa. To už je větší plán. To jo, moje sny jsou velké. Myslela jsem si, že když budu jíst hodně lososa a budu hibernovat v divoké přírodě, budu moci klidně spát. Jsi tak chytrý. No, máš 100 bodů z TOEIC testu z angličtiny, že? Nedělej si ze mě srandu. Dneska prostě je moc těžká věc. Myslím jsem, že maximální skóre pro TOEIC je asi 1000. Tak to je síla. Teď si nedělej starosti o budoucnost, jen si lehni. Až přijde jaro, popřemýšlej nad tím a uvidíš. Ne, nepřemýšlej, ty to ucítíš. Budeš to cítit celou svou myslí a tělem. Celou svou myslí a tělem? Vlastně říkáš to moc hezky. Hry na tobě. Mám rád. Nedělej si legraci. Je mi trapně. Tak, uvidíme se příští měsíc. Ano, užijeme střešnově květy. Tak, také musím jít domů. Dobře, nejdu si poslechnu a nebudu myslet na budoucnost. No, je to na ovce, tobě ovce. To nejde, není to legrace. Změníme to na lososa. Je ten losos, dva lososy. To je dobré. Možná budu mít to hezký sen. Jsem si jistý, že třešňové stromy budou kvěst, až se příště probudím. Na pozorování třešňových květů přines domácí medovou šťávu. To bude šťastný. Jeho šťastný výraz mám nejradši.
A tak se pan Medvěd opět vrátil k hibernaci. Pane Medvěde, spěte klidně a užijte si jaro. Dvaatého osmého na IM